Nyní nás čeká druhý a tím pádem poslední boxerský zápas. Jako první k němu přichází polský zástupce Mateusz Rybarski. Jeden box jsme už dnes viděli, teď se tady podíváme na druhý boxerský souboj. Je to další z duelu mezi Slovenskem a Polskem. Jako první se do Steel Areny podívá Mateusz Rybarski, který svoji profesionální boxerskou kariéru startoval v letošním roce. A všechny zápasy, v podstatě, které absolvoval, tak právě má v roce 2017. Tohle už je jeho pátý duel. První souboj vyhrál na body, další tři zápasy prohrál. Naposledy boxoval před měsícem v Jirsku proti Michaelu Gallagherovi a prohrál na technické KO ve třetím kole. Tak, Johnny Depp je v ringu a jeho soupeřem bude ze Slovenska Radoslav Estočin. Radoslav Estočin patří mezi boxery, kteří umí dělat show pro diváky. Bylo to i poznat už jenom podle toho, jak Jiří Novotný vyhlásil jeho jméno, tak ta odezva tam byla více než zřejivá, řekněme. Když to tedy řekneme takto, Radoslav Estočin nastupuje ke svému čtvrtému profesionálnímu zápasu, ovšem jako amatér těch duelů už má opravdu hodně. Dnes bude překonávat výškový deficit, protože je o 10 cm menší než Rybarski. Pojďme si představit znovu oba borce. Nejprve Modrý roh, 27 let, 190 cm, 91 kg, Silesia Boxing pod trenérem Miroslavem Butovičem. Má na svém kontě 4 zápasy, 1 vítězství a 3 porážky. Za Polsko Mateusz Rybarski. Červený roh, 26 let, 180 cm a 91 kg, Asgard Team pod trenérem Miroslavem Sabem. Mezi profesionály 3 zápasy, 2 vítězství a jediná porážka. V červeném rohu za Slovensko Radoslav Estočin. Borci jsou již připraveni. Devátý duel v pořadí a poslední boxerský zápas, to znamená, že uvidíme 4 kola po 3 minutách, tedy pokud dojde na všechna kola. Estočin v červených tanýrkách, proti němu Rybarski. Estočin je řízek, který tady v Košicích bojuje pravidelně a také boduje na různých galách a má s sebou, no jestli se nepletu, něco kolem 150 amatérských zápasů, nevím, jestli ty jsi to někde našel, přesně, to tak. Tak mám to v paměti ještě jakž tak dobře. Už je pořádná dávka utkání. No a hlavně má ránu, je pro profi docela dobře stvořený. I v těch amatérech to pojímal hodně profesionálně, rád se pobije. Tady to dokazuje. Jde to vidět. Hodně rychle vstoupil do tohoto zápasu Estočin. Ale stejně jako slovenský boxer i Rybarski trefuje spodky. Oh. Ta zadní na bradu byla přesná.
už bylo vidět, jak to Estočina nebavil, tak rychle zabral. Je tam rozdíl v rychlosti v jeho prospěch, ale Polák má ránu, o tom žádná. Barsky si čeká na tu přední. Stočin nijak neustupuje, ale to není žádné překvapení. Vzhledem tomu, jak pojímá své zápasy. Dobrá agresivní kombinace. Již skoro na závěr prvního kola. Stočin si hlídá před ní svého soupeře. Posledních pár vteřin. Nejenom před ní, ale i spodek si hlídá Stočin. A myslím si, že by měl Estočin zvládnout. Tady inkasoval tvrdý takový polozvedák, ale že měl zvládnout svého soupeře. Byl natěšený na start druhého kola, tak poskakoval ve svém rohu. Stále si hlídá přední, ale teď tam přišla i zadní od Rybarského. Tohle bylo hodně do dřepu. Stočin se počkal na zadní a moc dobře viděl, že Rybarský nabíjí. Je fakt, že ale Radou v tom druhém kole téměř nic netrefuje. Ne, že by na tom Polák byl líp, ale kvalita toho zápasu šla oproti prvnímu kolu docela dolů.
Stočin hledá, kde by mohl protlačit klidně i zvedák. Teď to chce umlátit tu provazu. Posledních 20 vteřin tohoto kola. Stočin ještě se snaží kombinovat v závěru. Podařilo se mu tam trefit několik spotků. Konec druhého kola. To bylo aktivnější, řekněme, tak spíše ve svém závěru. Posledních 30 vteřin. Spíše naznačilo to, že Estočin chce jít dopředu, chce natrefovat. No, jestli jsou kluci takhle unavení na konci druhého kola, tak mají před sebou ještě hodně těžkých 6 minut. Polská strana natahuje velmi umně tu přestávku na maximum možného. Židle a můžeme jít do třetího kola. Židlek, bylík, voda a trenky. To všechno samozřejmě pomáhá, když je potřeba. Hezká kombinace, dlouhá levá na spodek a pravá nahoru na bradu. Tohle potřeboval stočit na začátek. Je to trochu rozpohyboval. Estočin je košičák, takže tady má hodně fanoušků a samozřejmě také tím pádem spoustu rádců. Slyšíme ze všech stran, jak diváci přesně vědí, co by měl dělat. Ale to třetí kolo už se zase trošku našel a už je to zase trochu lepší. Pracuje. No, tak Estočin teď nahání svého soupeře po provazech, ale strašně moc energie dává do všech úderů a to je samozřejmě vyčerpává. Minutka ani ne do konce třetího kola. Polák taky teda vydrží, což Radovi taky trochu vadí. Už by se rád dočkal nějakého počítání. Hezky tam našel spodek. Hezké spodky, ano. Stará boxerská poučka říká, rozbí tělo, hlava padne sama. Tohle je šance pro Estočina v závěru třetího kola. Se protlačí zvedáky. Velmi aktivní, no to je Estočina. Jednoznačné kolo. V
Kdyby dostal svého soupeře alespoň jednou do počítání, tak by to bylo 10-8 kolo, takhle 10-9 samozřejmě. A střel dokola docela dost těch spotků ve Stočin, a tím zpomalil a sebral prostě tu šťávu a kyslík Polákovi. Tak uvidíme, co všechno v polském rohu teď zkontrolují. Tentokrát to bylo daleko rychlejší. Jdeme na poslední kolo. Přesně tak, poslední čtvrté. Oh. Ale pozor, mokro. Stočil tam uklouzl v rohu Rybarského. Na těch reklamách, když je mokro, tak to klouže. Že Rado se pomaličku začíná směřovat tím, že má nesestřelitelného soupeře. Ale teď znovu do toho teda šlape. Ono vypadá to, že by se Rybarskému chtělo na zem, ale teď Stočin znovu trefil tři tvrdé spotky. Tvrdá pravá, která zaduněla. Tak na vysokou matiku to pro Poláka dneska v noci nebude, ale... Hej. Oh. Kombinace Stočin. Tady finišuje ve velkém stylu. Ještě pořád tam má přes 30 vteřin. Je to nesmírně represivní, když celým tělem pošleš čistý úder na spodek a Polák se jenom lehce zatváří a pořád to zvládá dál. To jsou prostě Poláci, no. To je neskutečné, co tihle kluci dokáží vydržet, jak velké mají srdce. Posledních 10 vteřin. Už si to i polský bojovník zaslouží, aby to bylo na body za to, co tady nechal. A na bude to také bude. No, je tak, tak, ale naprosto jasně, ale samozřejmě oba dva toho mají teda úplně dost. Já poprosím Jaroslava Murína, zástupce Ozdat Security. Jaroslav Murína by přišel předat ceny vítěze a poraženému a společně s ním Robert Ondráš a Petr Stverka za společnost Pimex. Stočin pušil do Rybarského, co to šlo, vydal se úplně ze všech sil obou dolů před ním. Ale Matouš Rybarský skutečně držel a vydržel i ten závěrečný nápor, který přišel ve čtvrtém kole od Stočina. Když už neměl moc sil, tak stále. Borci do středu, fighters in the middle. Of the ring, please.
tomto utkání vítězí jednoznačně na body Radoslav Estočin. Je to již oficiálně potvrzeno, naprosto zaslouženě. Radoslav Estočin získává svoji třetí výhru mezi profesionály. Musel opravdu bojovat a už je to závěrečné gesto. Jdeme k Rybarskému, když skončil zápas, tak jako kdyby prostě říkal, já už nevím, co bych na tebe použil. A zároveň to také byla ukázka respektu na druhou stranu, který si určitě Mateusz Rybarski na tu bojovnost, to jsem již v letošním pátém zápase zaslouží. Rado, skvělý výkon, neuvěřitelně našlapané čtyři kola, jak frustrující to je, když je do toho dáváš takové bomby a borec ti pořád stojí. Nevím, čo mám povedať. No, v prvom rade sa chcem poďakovať mojim sponzorom, celému Asgard týmu, sú moje kolegovia z SBS-ky, riaditeľovi, pánu Murinovi, za sponzorský príspevok. Takisto